Takže zdar lidi, moje jméno je Denis. Denis hraje a budu natáčet dneska poprvé World of Tanks a budu teď chvilku jezdit, jakoby sám budu vydělávat. A budu rád prostě za každý odběr, co mě dáte. Jinak vypište nějaký třeba komenty, co byste chtěli za hru. Jestli to bude možný, tak to uskutečním. A jestli ne, tak nevím, tak to nepůjde prostě uskutečnit, tak napíšu třeba odpověď, že to nejde. A ještě budu z nějaký challenge, že někdo píše na Skype, to nebudu reagovat. A možná, že přijde ještě jeden kluk, já mu zavolám, dejte mi minutu. Takže hop, zpět do bitvy. A jinak hrozně budu rád za každý like. A budu natáčet prostě World of Tanks a z nějakých takových věcí, ale on to nebere, teď mi psal, to je zajímavý, tady přede mnou. No nevím, abych se skryl, no tak to je po mně, to jsem udělal blbost. Půjdem do další bitvy, to nevadí. Zpět do garáže. A vezmu si teď asi... Nevím, mohl bych si vzít třeba Crusadera, ale to je takovej na nic, takže si vezmu Churchilla. Jinak ještě moc dobrý tanky nemám, mám samý na nic, já mu to típnu, když to nebere. Hop. A prostě... A nevím prostě, co teď. Vezmu si prostě teď toho Churchilla a dáme ještě další bitvu. Jinak zatím mám jenom 4000 zkušeností na něm, teď budu šetřit na tady toho Churchilla. Dám teda bitvu. Bitva začne a nevím, co mám říkat teď zrovna. A no, tak to bude možná dobrá bitva. Jsem úplně nahoře s Churchillem. Jsou tady i ty trojky dokonce, tak to bude dobrý snad. Bychom mohli vyhrát, konečně bych si mohl dát ještě teď nějaký kill zase po dlouhý době. A ne po dlouhý době, tak včera naposled jsem si dal kill, ale to jsem nenatáčel zrovna, že jo. Jinak, jak se máte mě, když tak pište do komentů, až tady to uvidíte ne ze záznamu, až to, no takový záznam v podstatě, až to uvidíte, tak mi pište, jak se třeba máte, nebo mi něco odepište na to. Jinak, zatím, no konečně už to startuje. Hlavně to vyhrajem, budu rád, teď to vyhrajem. Budu hodně rád. Protože tady bych mohl se dobře naexpit docela. Bych mohl střílet ty tanky a ještě, já nevím, možná si sem dám webku, když budete chtít, tak to nějak zařídím, mám tady webku. A jestli budete chtít, tak můžu natáčet klidně s webkamerou. Jestli ne, tak ne. Ale třeba budu natáčet až od 20 odběratelů s webkou. Není to jakoby žádný vydírání, jestli budete chtít dřív, tak klidně dřív, ale ať aspoň těch 10 odběratelů. Prosím, byl bych za to hodně rád. Dám zas nějaký challenge potom, no ne zas, natočím nějaký challenge potom a bude dobrý. Já se jenom ještě pro jistotu kouknu, jestli to natáčí. Hop, ano, natáčí to dobrý, tak to bude nějak do 10 minut ještě tady tu bitvu. A potom ještě, já nevím, jestli dáme ještě jednu a prostě budu končit. Mně někdo píše, ať jedu za ním nějaký jakarnico, tak já za ním pojedu, kde je. No tak tam nejedu. Tam upřímně nejedu, ale asi tady je to péze to někde počkat. Zaměřím na něj, nezaměřím. Hop.
zase mi to začalo docela bugovat. Je tady něco nějaký ten... Zase se to začalo trošku sekat, ale jo, už to jede v pohodě, dobrý. Ještě možná natočím z Agaria nebo ze Solitaria něco, nějaký video. Hop. Dobře, sejmuji ho. Dobře oni, ale to mohl být můj kill, ale já docela dlouho nabijím. A je Matilda B. A je Čirča tady někde, Čirča poblíž. A už ho vidím. To se docela bojím trošku. Ale tam nahoře. Že by tam někdo byl. Hop. Bum. Takže oni mi ho vyžral, někdo mi ho vyžral. A kde jsou ostatní tanky? Já tady nic nevidím a BTčko se ke mně řítí. A je BTčko. No, to jsem blbec. Já si za ním zajedu asi. To možná i obsadíme, aj. Ale zůstanu tady, jo, to obsadíme. Takže úspěšně obsazeno, jsme obsadili základnu. To byl docela dobrý boj, ale sice bez killu, ale ušlo to. Teď nevím, jestli já pojedu teď na dovolenou, zítra ve 2 ráno, teda v 6 ráno letíme letadlem, takže ty videa tolik nebudou, ale natočím něco z dovolený třeba. Ale bude málo videí, jedu do Španělska na 12 dní, takže možná moc videí nebude. A takhle teď mám 7 minut natočený, tak já vám teď ještě ukážu, co mám za tanky. To už asi vidíte. To jsem si koupil jen tak pro srandu, jen tak ze srandy. To mám. Potom mám Marder 2, tady to A20, T1 Heavenu. No já to vám tu ukážu tak. Lake Traktor, hop, tady to je kravina. Pardon, to byla četa. Marder 2, tady tu Artinku. Potom mám A20, T1 Heavenu, teď tady jede sanitka, takže možná to uslyšíte, to se omlouvám. M7 Price, Crusader, pardon. Type 2597 Chyha. A ještě tady mám Typko 91 Heavenu. To je zatím všechno. Ale teď s Crusaderem už mám v podstatě 13 000, ta 14. No vlastně 13, pardon. A teď na něj šetřím na Cromwell, abych chtěl, ať můžu ještě jezdit od řady a takovéhle věci. Tak to by bylo tady k tomu videu tak všechno. Doufám, že se vám líbilo. Budu rád, když dáte like nebo mi dáte odběr. Do komentu, když tak napište něco, jestli se vám to líbí, nebo co byste chtěli za ty hry, jestli to bude možný, tak bych si to pořídil. A jinak možná bych natáčel jakoby na PlayStation 3, ale to by vypadalo takový blbě, protože nemám to jakoby čím natáčet, že bych to natáčel normálně, to je lepší na tom počítači. Takže jestli se vám video líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike, ale lepší bych byl rád, kdybyste dali ten like a chtěl bych odběr. Takže děkuju moc a nashledanou.